Bylo tam zhoupnutí určitě. Rosťa vrátil nekompromisně, tak ani hnout kluci teď. Teď už bylo všechno v pořádku. A Rudice nám útočí. Koš za 4,5. Voda podržená hodně. Naplno až kolem 15. vteřiny. Výstřetky 20,78 a 21,97 na jednom terči. Jsem nečekal, já ho mám. 21,91 a 21,97 na pravou. Sestřiky skoro identické.